Statická, sídliště. Příští zastávka, východní. Sametová. Příští zastávka Ševčíkova. Ševčíkova. Příští zastávka Krejčího. Jášova. Doby Jášova. Příští zastávka Horní Kopečná. Kopečná. Příští zastávka u Močálu. U Močálu. Příští zastávka Melantrichova. Trichova. Příští zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Mostecká. Mostecká. Příští zastávka Rochlice.
Rochlice. Příští zastávka Kamenická. Kamenická. Příští zastávka Garáže ČSAD. ČSAD. Příští zastávka Kavkazská. Příští zastávka Banskobystrická. Banskobystrická. Příští zastávka U Slunného potoka. U Slunného potoka. Příští zastávka Průmyslová zóna Jih. Konečná. Průmyslová zóna Jih. Konečná. Prosíme, vystupte.